Video vzniklo za podpory bubeníkdnes.cz. Skvělý web, kde se dozvíš vše zajímavé ze světa bubeníků. Ahoj. Vlastně to je další firma z Německa. No myslím, že hudební nástroje jim jdou mnohem líp než války. Naštěstí. Řekneme si historii o této firmě, která vyrábí všelijaká cinkrátka. Ale hlavně také činely. Takže intro. Krátce po druhé světové válce zahájil Roland, zakladatel firmy, učení u výrobce dechových nástrojů Graslitzu, které bylo přerušeno kvůli přestěhování jeho rodiny do malého města jménem Rimpar, poblíž Würzburgu. Ale obchodní jednání měl v krvi, protože často vyměňoval zemědělské produkty, jako je pšenice a brambory, za nástroje, jako byly harmoniky. Geniální. V roce 1951 založil společnost, která je dodnes, a teď se vám omlouvám, je to šílený název, Roland Meinl Musikinstrumente GmbH & Co.KG. Radši vám to takhle už sem napíšu. Začal vyrábět činely jednoduše proto, že viděl jejich potřeb. Ale ty nebyly určeny pro profesionály, ale byly to činely pro děti a začátečníky. Všechny jeho znalosti výroby činelů byly samoukem. A když poprvé začal vyrábět činely ve své dílně o rozloze 200 čtverečních stop, bylo téměř všechno vyrobeno ručně. Běžný pracovní den začínal okolo 4 ráno a trval dlouho do noci. To vše za pomoci jeho manželky Margaret. V 60. letech byla přibližně polovina produkce exportována do Spojených států, spolu s německými bicími sadami Tromsa. První zaměstnanec Gustav Strobel byl přijat v roce 1964 a pracoval pro společnost téměř 40 let. Přibližně ve stejnou dobu začal Roland Meinl dovážet cenově dostupné hudební nástroje z Japonska a byl jedním z prvních dovozců Pir v Evropě. Později začal dovážet nástroje Tama a Ibanez, to už doufám víte. Původní výroba činelů společnosti Meinl se zaměřovala na nízkorozpočtové činely. Až v roce 1984 se sérií profilů začala společnost Meinl skutečně zaměřovat na činely na profesionální úrovni. První profesionální série Meinl byla King Beat série, představená v roce 76. Když jsem se připravoval na tohle video, tak jsem narazil na výraz evropský zvuk. Vůbec jsem nevěděl, co to je, slyšel jsem to poprvé, tak si o tom něco povíme. Meinl nazýván jako evropský zvuk činelů. Z toho, co chápu, se termín evropský zvuk vztahuje k B8, specifickému typu bronzu používaného k výrobě činelů. Ve skutečnosti je Meinl jediným výrobcem, který používá 4 různé slitiny bronzu pro výrobu činelů. B8, B10, B12, B20. Každá slitina má výrazně jedinečný zvukový charakter. Název evropský zvuk se používal v 80. a 90. letech, ale již není běžnou definicí zvuku. V dnešním době lze zvuk vidět pouze v mezinárodním měřítku a není geograficky omezen na regiony. Pokud jde o konkrétní zvuky, Meinl pokrývá všechny styly a žánry. Mám tady nějaký pamětníky, který slyšeli v 80. nebo 90. název evropský zvuk. V roce 1984 čelila společnost Meinl výzvě vyvinout zcela novou řadu profesionálních činelů. První vlna elektronických bicích dorazila a bicí automaty se stále častěji používaly v populární hudbě, což mělo za následek nová tonální očekávání, dokonce i mezi akustickými bubeníky. Počítačem řízená robotická kladiva umožňovala Meinl stavět činely na profesionální úrovni s konzistentními tonálními kvalitami a řemeslným zpracováním. Tyto procesy jsou ve výrobě Meinl využívány dodnes. 4. prosince 2007 zemřel ve věku 78 let zakladatel společnosti Roland Meinl. A další zajímavost, nebo zajímavost věc, co jsem zjistil, že samozřejmě Meinl vyrábí nespočet prostě všech různých perkusí, cinkrlátek, samozřejmě ty činely. Ale pak se narazil na jejich další aktivitu, ta se jmenuje Meinl Sonic Energy. A to je věc, co mě momentálně hodně zajímá. Jsou to taky cinkrlátka, jednoduše řečeno, ale využívání k terapii, meditaci a těmhletěm věcí. Mám tu napsáno, co oni oficiálně o tom píšou, o tomhletom projektu. Meinl Sonic Energy je vysoce kvalitní kolekce nástrojů, které jsou naladěny na konkrétní frekvence. Používají se na masáže, v lázních, při zvukových terapiích a v mnoha dalších oblastech. Není to o výkonu,
Je to o tom, že necháte energii pohybovat se skrze vás. Můžete se ztratit ve zvuku a uniknout stresu naší moderní společnosti. Zvuk žije, pohybuje se a dýchá v nás, skrze nás a všude kolem nás. Ať jsme kdekoliv, zvuk vyzařuje, vibruje a ovlivňuje nás na hluboké úrovni. Zvuk je posvátný, zvuk vytváří, zvuk může uklidnit, zvuk spojuje. A tímhle krásným meditačním závěrem bych se s váma rozloučil a já začnu meditovat a objevím se v dalším videu v této sérii. Tak, čau.